Petře, znovu jste doma porazili třetí tým tabulky, kterým byl Sokolov. Já začnu tím, že to trošku připomínalo ten zápas v Sokolově, akorát v obráceném gardu. Proletlo ti to hlavou, že vlastně v Sokolově jste ztratili vedení 2-0 a doma jste ho dotáhli? Jo, já to také jako moc nevnímám, já vždycky jakoby, samozřejmě máme trošku pomalejší rozjezd, ale líbí se mi to, že začínáme tu třetí třetinu trošku víc jakoby se spolíhat na to, jak to umíme a otáčíme ty zápasy. Co bylo podle tebe klíčem, že jste Sokolov přetlačili a otočili zápas? Trošku jsme začali hrát to, co máme, co si říkáme pořád v kabině, ten náš systém a byli jsme úspěšní. Bylo důležité, že jste ještě před koncem druhé třetiny snížili a vlastně to bylo i ve vlastním oslabení? Tak to je samozřejmě, to je zase, i v tom oslabení je to trošku větší jakoby rarita, že dokážeme nebo že jsme dokázali dát vůbec gól, když tam prostě člověk brání ve čtyřech a že najednou ujedeme a dáme gól, tak to je vždycky jako lepší a člověk se pak asi nám líp dejchá. Jak moc důležité bylo rychlé vyrovnání na začátku třetí třetiny? Každý vyrovnání je dobrý. I když se dostaneme do vedení, tak je to vždycky líp se dýchá, no, jak říkám. Co bylo tentokrát jinak, že jste těsné vedení nejenom že ubránili, ale vlastně i navýšili? Několikrát v předchozím průběhu sezóny už se to úplně nepovedlo udržet takhle těsný náskok. Tak co bylo tentokrát jinak podle tebe? Já si myslím, že jsme začali trošku víc jakoby hrát obětavě, že jsme začali blokovat střely a hrát jednoduše v obraném pásmu. No. Ty jsi pojistil vítězství, ten čtvrtý gól, předpokládám, že vás přece jenom uklidnil. Já se tam na jinou věc, tam se ještě nabízela přihrávka, mám pocit, doprava. Věděl jsi hned, že budeš střílet nebo ne? Věděl jsem, že tam někdo jede, nevím, kdo tam byl, ale jak jsem ji naznačil, tak tam oba dva cukli, jak obránce, tak golman. A říkám, radši to vystřelím, nebudu už tam šperkovat nic do prázdný brány, no jak tam šel, tak jsem mu to hodil pod ruku, zaplať pámu za to. Je to tvůj vlastně první gól v sezóně, dá se říct hodně důležitý, pojistil vítězství. Věřil jsi v ten moment, že už náskok dvou gólů udržíte? To v hokeji se nedá věřit ničemu, jo? To prostě takhle je to rychlej sport, všechno se dokáže měnit během minuty na minutu, že to prostě se dokáže otočit. Vám jsme to všechno udrželi a jasně, že se pak líp dejchá, jak jsem říkal, no ale takhle to bylo dobrý. Já se poslední dobou kluků ptám poměrně často a ty vzhledem tomu, že jsi hodně zkušený, jak vnímáš fakt, že venku se výsledkově nedaří, doma to vlastně šlape, ale mám pocit, že o to větší tlak možná na tu výhru doma je, když zvenku výhry zatím nevozíme. A tak nezakřičeme to doma, jo, to zase musíme být skromný. Nevím, no, nedokážu to pojmenovat. Tady byly i situace, kdy se nám tady taky nehrálo úplně dobře ten začátek a teď to jde, zaplať pánbůh, že aspoň tady nám to jde. Bylo by dobré ještě vozit zvenku nějaký body důležitý a prostě se postupně prokousávat nahoru. No. Ty jsi mi trošku utekl z toho, na co jsem se ptal, tak to vezmu napřímo. Ty osobně vnímáš před domácími zápasy větší tlak na výhru, vzhledem k tomu, že zvenku se ne. Výhry nevozí? Já určitě ne, já nevnímám jako tlaky vždycky na každý zápas a já osobně se na každý připravuju, jak kdyby si je doma nebo venku, vůbec to nevnímám.